Nacházíme se v prostorách obchodní akademie a střední odborné školy zemědělské a ekologické v Žatci, kde jsme díky projektu Podpora polytechnického vzdělávání a gramotností Ústeckého kraje realizovali další vědu na kouli. Atraktivní expozice je zajímavá nejen po vizuální, ale především po informační stránce. Můžeme zajít do paleontologických map, kde se můžeme podívat do hluboké minulosti, můžeme si předvídat zemětřesení, jak fungovalo, protože máme čerstvý data z družic. Obraz je promítán na kulovou projekční plochu o průměru téměř 2 metry. A další velkou výhodou je to, že celou kouli lze obcházet a přirozeně tak sledovat situace v různých částech planety. My projektujeme vlastně ze 4 projektorů, můžou si to obejít, když jsou to zeměpisní záležitosti, můžeme tady dokonce, tady za mnou vidíte tektonické zlomy, jo, můžeme tady napodobit cirkulaci vod. Na ploše Globusu lze mimo jiné prezentovat atmosféru Země, oceány nebo simulace různých událostí, ale také povrch Měsíce, Marsu a ostatních planet. Si lidé můžou prohlédnout třeba planetu Mars, můžou si prohlédnout vlastně tělesa ve vesmíru, celou naší sluneční soustavu. Mimo planetárních a kosmických jevů je ovšem na kouli možno sledovat i celou řadu naučných programů plně lokalizovaných do českého jazyka, případně živé prezentace nebo přednášky předních vědců a odborníků v daných oblastech. Přírodovědné centrum Žatec zde pravidelně pořádá odborné edukativní programy pro všechny školy od mateřských přes základní až po střední školy. Myslím si, že je to takový jako zpestření té výuky, než sedět jenom v lavicích a poslouchat toho učitele. Tohle bylo rozhodně mnohem více jako záživné a bych se sem třeba klidně i rád podíval na něco jiného. Zároveň třeba o víkendech zde probíhají i populárně vědecké pořady pro širokou veřejnost a rodiče s dětmi. Myslím si, že by se na to mohli přijít podívat i jiné školy, protože to asi není úplně všude. Tak já vás všechny srdečně zvu na naší vědu na kouli, kde se dozvíte spousty zajímavých věcí. Budeme se na vás těšit.